Dobrý den, dámy a pánové. Mé jméno je Michála Pihrtová a v jazykové škole Perfect World působím již 9. rokem. A začínala jsem jako lektorka angličtiny a nyní vyučuji angličtinu, němčinu, italštinu a také ruštinu. A mimo jiné a pracuji také na tvorbě výukových materiálů, ať už pro vás, pro studenty, ve formě různých videí a příspěvků, a tak také tvořím výukové materiály a plány pro naše lektory. V dnešním videu bych s vámi chtěla krátce sdílet své dojmy a zážitky z našeho tábora s angličtinou, který proběhl minulé léto v srpnu roku 2023. Minulý rok to bylo již 8. rok, co se účastním pravidelně našich táborů s angličtinou, ale tento rok, nebo ten minulý rok, to bylo o něco jiné, jelikož jsem přímo nebyla v tom procesu té výuky, ale spíš jsem měla šanci a příležitost pozorovat tábor vlastně komplexně a celý ten jeho průběh tak trošku s nadhledem. Možná se ptáte, proč jsem tentokrát na táboře nevyučovala. Odpověď je jednoduchá, a jelikož jsem s sebou měla na táboře svého 3měsíčního syna, takže s ním by ta výuka byla o něco náročnější, tak jsem se rozhodla a ten minulý rok využít k tomu a sledovat to celé a z nadhledu a podívat se na to, jak vlastně ten tábor probíhá a komplexně a pozorovat ty pokroky studentů. Tak ráda bych tedy s vámi sdílela, a co mi tato účast na tom táboře dala a jaké to vlastně bylo. Tak, kde začít? Jako vždycky na táboře byla skvělá atmosféra. A na začátku to bývá vždy takové trošičku jiné, než sejde se na místě spoustu lidí, kteří se vůbec neznají, vidí se poprvé v životě. Takže je to trošičku cítit, že ne každý se úplně vrhá do nějaké aktivní komunikace, nikdo tak moc neví, co čekat, do čeho vlastně jde. A na konci toho tábora vždy vznikají krásné příběhy a krásná přátelství, krásné vazby. A to samé se stalo i minulý rok, kdy vznikla neskutečná atmosféra mezi všemi účastníky v průběhu toho týdne. A nikomu se na konci nechtělo jet domů. A vzniklo spoustu nových přátelství, poznala jsem tam spoustu úžasných lidí, studentů, kteří odvedli opravdu skvělou práci. Všichni se po celou dobu podporovali a bylo tam cítit, že všichni, co jsou na táboře, mají opravdu zapálení pro věc a jsou odhodláni se posunout. A bylo to vidět vlastně v průběhu celého týdne, nejen jak pracovali na lekcích s lektory, tak také mimo ně. A jelikož mimo lekce, tak studenti zpracovávají ještě domácí úkoly, které někdy trvají dlouho do noci a studenti to vzali opravdu zodpovědně a fakt celý týden makali. Výsledky na sebe nenechali dlouho čekat a bylo skvělé sledovat ke konci toho tábora, jak studenti v té své komunikaci opravdu používají ta slovíčka a ty struktury, které se během tábora naučili, což je skvělé, že opravdu byla ta příležitost, aby to mohli rovnou použít. A na závěr toho tábora se také psaly závěrečné testy, které jsem měla příležitost také zkontrolovat, a jelikož jsem trošku vypomáhala lektorům, svým kolegům, takže jsem si vzala na starost opravování některých ze závěrečných testů a mohu říci, že opravdu všichni studenti udělali kus práce. Bylo vidět, že ten týden jim dal opravdu hodně. Naučili se spoustu nových slov, spoustu nové gramatiky, ale co je nejdůležitější, opravdu tam ztratili zábrany v té konverzaci. Pak i začátečníci se krásně zapojili, krásně se rozmluvili a bylo vidět, že najednou ta angličtina je pro ně jednodušší, taková příjemnější a je to něco, z čeho už nemusí mít takový strach. Tak a pro mě tedy tábor byl v tomto ohledu zase nová zkušenost a podívat se na celou věc komplexně, nejen z té pozice lektora v těch lekcích, ale opravdu měla jsem trošku i příležitost a čas pozorovat, jak ti studenti pracují mimo ty lekce a pobavit se se studenty o jejich pokroku, o tom, jak jim to jde. Takže já jsem se to ze své strany moc užila. Musím přiznat, že i to učení samozřejmě trošičku chybilo, takže už se těším moc na tento rok, na toto léto, kde si opět vezmu nějaké skupinky, nějaké lektorování
takže se na to již moc těším. A tímto bych vás také ráda pozvala na náš tábor s angličtinou, pokud jste v takové situaci, že angličtina pro vás představuje něco, co vás trošičku stresuje, kde máte trošku blok, máte strach mluvit, když vás někdo osloví, necítíte se úplně komfortně. Tak pokud toto chcete překonat, tak vám moc doporučuji účastnit se našeho tábora, kde opravdu ten strach z toho mluvení hodně opadne a rozmluvíte se a získáte větší sebejistotu a nebudete se už bát toho, že vás někdo osloví na ulici nebo se vás někdo v zahraničí na cestách a na něco zeptá. Bližší informace k táboru, jak probíhá, co vás tam všechno čeká a tak, najdete v popisku pod tímto videem, pod odkazem. A kdybyste měli k táboru jakýkoliv dotaz, nebo byste chtěli vědět něco více, tak mě neváhejte oslovit, ať už přímo v komentářích pod tímto videem, nebo mi také můžete napsat osobní zprávu na e-mail, který také přikládám do popisku tohoto videa. Za mě to tedy pro dnešek vše. Já vám děkuji, že jste na toto video mrkli, že jste dokoukali až do konce a těším se, že se třeba s někým z vás uvidím osobně toto léto na našem táboře s angličtinou. Naschledanou!